táčka. Ne, uzavírka se ti netočí kolo. Tak tam nejedu. Dobrý. Tomáš, ukaž se. Tady krajem. To musím zajet. Tu zajedeš. Já se nechytal. Došla elektrika. Taký skok do toho. Tak to je piči teď. Taký skok do toho. Myslím, že když máš jako také balory, tak to plávat. Ale jede mu to. Dopředu to rozkýdej, taky jelo. Pojď tu. Jsi zase nechal nachytat, vole. Ty jsi tam zapíchnutý. To je dovozené. Teď už to nedá. On překonal ten hůb náš. Ne, kurva. Víš co, ano, že to rozjete bez toho. Ono jak to tím...